Kordus přišel domů z práce, když spatřil, jak se mu na posteli válí nahý Agrel a ukazuje na něj svou hambatou řičku. Co se tu válíš, ty líná špíno? Běž ty, děvko, točit zaklínače, nebo ti prdel natrhnu! Rozkřičel se z plných plic. Ale mistře, já tu na tebe čekám. Má čoko jeskynka se těší na tvůj speleologický průzkum. Strč do mě svého držitele. Skučel nadržený a nespokojený Agrel, který si předtím prstil svůj análek. Kordus se zvráceně pousmál a stáhl si své kalhoty. Pád jeho penisu by dokázal rozbít kachličky. Říká se, že jedním úderem zabil nosorožce. Tak pojď, vykuř svému živiteli, zasmál se zvrhle Kordus. Jeho péro dosahovalo výšin. Agrel se rychle přisál a začal rychle hýbat svou hlavou dopředu a dozadu. Mám hlad, chci tvé mléčko, nakrm mě, vystříkej se mi do mé špinavé huby. Kordus však pozvedl svou ruku. Víš, co je, milý Agreli, fisting? Agrel se rychle ohnul a jeho pán mu vrazil celou pěst do jeho neroztáhlé prdelky. Oh, příjemná změna, menší než tvůj titánoběc. Slastně se zaradoval Agrelus, jenž měl v prdeli celou pěst. Kordus ji pomalu vytáhl a poté vrazil svůj žhavý penis do vulgární huby Agrela. Agrelus začal sát. Netrvalo dlouho a Agrel povaloval teplé sperma na jazyku, jako by to bylo kvalitní francouzské víno. Chutná, co? A zazvonil zvonec a Agrelus sperma hltal až do konce svého života.